těchto věcích nechci referendum, protože tento národ je z 85% blbý jak hovno. Chcete podepsat petici o vypsání celostátního referenda o umístění vojenské základny USA na našem území? Já bych ho zabil toho zmrda! Co si to dovolil, jak je smrkač? Já nechci zkoumat váš původ. To dělali komunisti. Ale pravděpodobně pro mě jste syn nebo vnuk těch komunistických zrůd, které naši vlast 40 let ovládali. A nechápu, proč, když tady byly SS rakety Sovětského svazu v bunkrech, proč vaši rodiče, vy jste byl mlad, nebo jste ještě nebyl na světě, proč neprotestovali proti tomu? Dneska, když jak říkáte, že demokracie, že smíte mluvit proti všemu, že jste tak nestoudní, že si troufáte protestovat proti americkému radaru. To se říká demokracie, pane Víte. Drž hubu! Já jsem ještě nemluvil. Neskáče se do řeči. Já jsem nedokončil řeč. Pane, si tady, pane. Vy jste určitě protestoval proti ruským raketám tady, vy. Já jsem byl týdově v kriminále, ty kundo. Takže odtaď, z Mírova, ani z Vážnic, se protestovat nedalo. Pane, slušně. Promi čuráku, jsem ti ne kundo. Mimochodem, tobě, pardon. Já jsem nějaký Ivan Martin Jirous. Tobě říkám ty brilone. Já nesnáším brilony. Jsou zákazní křichti. Ahoj. Máme vystoupení za to. Já vím, kurva. Tady ty chcípáci komunistický protestují proti radaru. Pane, já vím o čem. Já vám něco řeknu. Já jsem mohl zelený, takže komunisté... Já jsem mohl taky zelený. Třikrát nás americká armáda osvobodila v první světové válce, v druhý a Reagan, který přezbrojil Sovětský svaz. A vy chcípáči, místa byste tak držovou Ameriká pro nás Francie a Anglie. Nikoliv Amerika. A vy místa byste takhle klečeli před Amerikou a vzývali jí. Co jste děláliš? Sovětský svaz tady rozmístil rakety SS. Hovno! A já jsem Jan Neoral, starosta Trokavce a jsem také proti radaru.